Tak dobré odpoledne. Že vám to asi říkají všichni, ale je to takový zvláštní, jak já stojím vepředu a vy stojíte vzadu a já teda blížit nemůžu. Tak já budu, slyšíte mě? Jo? Když se třeba někdo chtěl přesednout, tak se samozřejmě zlobit nebudu, ale chápu to. A já teda děkuju za pozvání a chtěla bych tady dneska mluvit o tom, co zkoumám poslední tři, vlastně už čtyři roky. A to jsou teda, já ještě abych to úplně uvedla na pravou míru, tak já sice pracuji na sociologickém ústavu Akademie věd a taky vyučuji na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, ale jsem trochu socioložka, ale hlavně jsem sociální antropoložka, vystudovala jsem sociální a kulturní antropologii na Fakultě humanitních studií a taky v Praze a můj doktorát je taky z antropologie, což samozřejmě hodně i určuje to, jaké metody třeba používám při tom výzkumu, takže to považuji za důležité, tady tu informaci. A mojí specializací je teda ta subdisciplína, jestli tomu asi sednu, subdisciplína takzvané digitální antropologie, jenom jestli už to třeba tady ten pojem někdy slyšeli, nebo neslyšeli? Ne? Dobře, tak beru to, že ne. Každopádně o sociální antropologii jste předpokládám slyšeli. Ta se vyučuje i tady v Brně. A digitální antropologie, bych tak řekla, jako tak 10 let starý obor, subdisciplína té sociální a kulturní antropologie, protože antropologie zkoumá člověka a kulturu a čím dál tím, čím víc té naší lidské kultury se odehrává na internetu nebo nějak zprostředkovaně skrze ty digitální technologie. Takže i proto pro tu antropologii je vlastně důležité najít třeba nějaké empirické nástroje, jak tohle, nebo metodologické nástroje, jak to empiricky můžeme zkoumat. Takže o tom ta disciplína je. A mým hlavním výzkumným tématem teda jsou sociální sítě, což není celý internet, i když to někdy tak může vypadat. A ten můj etnografický výzkum hlavně v posledních letech probíhal teda mezi českými influencery a influencerkami, což občas pořád ještě lidi překvapuje, že je to vůbec jakoby téma k výzkumu, ale já jsem přesvědčená o tom, že kromě toho, že je to jako zajímavé a zábavné téma, tak je to taky důležité téma, protože ti influenceři hrají docela důležitou roli třeba v tom komunikačním systému, ve kterém se pohybujeme a myslím si, že ta jejich role bude čím dál tím důležitější. A většina vlastně nějakého jako poznání nebo studií nebo dat, které o tom máme, minimálně v českém prostředí, zatím je v podstatě hlavně marketingová a třeba v majetku marketingových agentur a pro veřejnost nedostupná a já si myslím, že je to chyba, že bychom to měli napravit, takže doufám, že se to časem změní. Já bych asi na úvod, jenom jsem chtěla říct vlastně něco o tom, abyste trochu takový jako hodně zkrácený, nebojte se, můj životní příběh výzkumný, abyste tak nějak jako pochopili, z čeho vycházím. Já tím, že jsem studovala antropologii, tak úplně původně jsem dělala klasický dlouhodobý etnografický terénní výzkum a strávila jsem docela dost času v Mexiku, konkrétně na jihu Mexika ve státě Chiapas, kde jsem prostě začala dělat takový ten úplně klasický etnografický výzkum mezi mladými indiánskými obyvateli jednoho mexického města. To město bylo hodně turistické a mě zajímalo, jak se vlastně ti mladí lidé, jimž teda jedním z určujících znaků jejich identity bylo to, že jejich prvním jazykem nebyla španělština, ale byla to cocilština, jeden z těch majských jazyků, kterýma se tam mluví. Tak mě vlastně zajímalo, jak oni se v tom centru toho města neustále potkávají s těmi turisty a tak podobně, a jak si skrze to vytváří nějaké představy o západu a západní kultuře. A v průběhu té doby, co jsem tam jezdila do toho Mexika a co jsem vlastně dělala výzkum na svoji diplomovou práci a potom i na svoji disertační práci, tak úplně všichni ti respondenti, všichni ti lidé, se kterými jsem trávila čas, tak začali používat internet. Takže vlastně nakonec velká část té mojí disertace byla o tom, jak se tady ty představy toho západu a západní kultury zprostředkovávají právě skrze sociální sítě. A v případě těch mých respondentů to byl hlavně Facebook a WhatsApp, což je sporné, jestli je to sociální síť nebo ne. A potom teda od roku 2019 pracuji na sociologickém ústavu, nejdřív jako postdoktorantka, teď jako výzkumná asistentka a tam jsem se vlastně věnovala, řekněme,
dvou tématům. Jedno to téma je, jsou teda influencři a autenticita. O té autenticitě určitě budu mluvit, protože je to prostě klíčové slovo v té komunikaci na sociálních sítích a klíčové slovo v té takzvané kultuře influencerů. A od loňského roku pracuji v rámci projektu Institut Siri, o kterém jste možná už slyšeli, protože je do něj taky zapojená i Masarykova univerzita. A tam se teda věnuju hlavně tomu, jakou roli hrají influenceri v politické komunikaci a jak se vytváří jejich autorita. Takže autorita a autenticita jsou vlastně dvě věci, o kterých bych dneska chtěla mluvit. A to třetí téma, které tady zmiňuju, to je takové téma, které se prolíná celým tím mým výzkumem a vracím se k němu pořád dokola, a to jsou teda to je role genderu v té komunikaci influencerů a jak do toho vlastně vstupují nějaké genderové stereotypy, tak o tom asi budu taky dneska mluvit. Takže to je tak na úvod. Tak, tohle už jsem teda vlastně řekla, takže já bych nejdřív chtěla začít tím, že nějak jako se pozastavíme nad tím, kde je to vlastně influencer, protože se ukáže, že ta definice toho není úplně jakoby jednoznačná. Pak bych chtěla nějakou dobu nebo nějakou chvíli mluvit právě o té autenticitě a vlastně představit výsledky výzkumu, který jsme dělali s kolegy tentokrát na Fakultě humanitních studií, právě Gacher projektu, který se v mém případě týkal strategií autenticity na českém Instagramu. A pak bych se chtěla posunout k tomu, jak se vlastně ta role influencerů proměňuje v současnosti, jak se buduje nějaká ta jejich politická autorita a jakou roli vlastně vůbec hrají v tom dnešním komunikačním systému třeba ve vztahu k novinářům, politikům, expertům a tak podobně. A pak tam mám pár slajdů o tom, o té metodologii výzkumu, ale to vlastně nevím, jestli je pro vás zajímavé, jestli někdo z vás nějaký výzkum na sociálních sítích dělá nebo chce dělat, nebo jestli vás to vůbec zajímá, tak asi uvidíme, jak to půjde a kolik nám třeba zbude času a můžete si říct, jestli je to pro vás zajímavé nebo ne. Tak, ta první část, kdo je to tedy influencer nebo influencerka? Já jsem to pojmenovala problém s definicemi. Já myslím, že když tady řeknu influencer, tak jako každý z vás si pod tím asi něco představí. Asi to není jako slovo, které byste slyšeli poprvé v životě, předpokládám, že tady v té věkové skupině jsou s tím všichni nějak jako seznámení. Zároveň, já když jsem teda v roce 2019 začala sbírat data na první z těch svých výzkumných projektů, tak jsem narazila na to, tak ten výzkum vlastně měl být jakoby obsahovou analýzou té komunikace a jsem narazila na to, že je velmi složité si určit, kdo je to teda vlastně influencer a případně jak si vlastně určit ten influence, ten vliv a jak třeba zjistit, kdo je nějakým jako relevantním influencem. A asi víte, že vycházejí pravidelně různé žebříčky a myslím, že v Česku asi takový jakoby nejzajímavější žebříček dělá časopis Forbes, který každý rok zveřejňuje 10, já myslím, že tomu říká jakoby 10 nejvlivnějších, nejúspěšnějších českých influencerů. Ale zároveň já teda samozřejmě, to je ten problém, že nemáme ten akademický výzkum na tohle téma. Já samozřejmě neznám úplně jako nějakou jejich metodologii, jakým k tomu dospěli, ale ta metodologie spočívá hlavně v tom, že jakoby počítají ty sledující a ptají se těch lidí samotných, kolik třeba vydělávají za jeden ten post na Instagramu. A je, zase to bylo zajímavé se bavit o tom, jestli opravdu jako ta čísla jsou to, co skutečně třeba vypovídá o tom vlivu toho člověka. A my jsme se zároveň v takovém krátkém dotazníkovém šetření, protože ten projekt, o kterém teď mluvím, to je jenom asi důležité říct, byl cílovou skupinou, kterou jsme zkoumali, byli pražští vysokoškolští studenti, takže to v žádném případě není jako reprezentativní populace České republiky samozřejmě. Nicméně my jsme se těch studentů v dotazníkovém šetření, takovém spíš jako informativním než nějak reprezentativním, ptali, kdo jsou to teda vlastně ti influenceri? A já jsem tady vybrala nějaké jako odpovědi, které se nám sešly a které mi přišly zajímavé. Vlastně tady ty dvě odpovědi, které jako reprezentují takové dva různé přístupy, jak se na to můžeme dívat. Ten první respondent říká, že to může být kdokoliv, kdo je zajímavý a má co říct. A přijde mi tam zajímavá i ta poznámka, že je to vlastně trochu jedno, protože v tom světě sociálních sítí vlastně člověk může zkusit dělat tak jakoby trochu cokoliv a je klidně možné, že se najde nějaké publikum, které to bude zajímat. A ta druhá odpověď zase naopak klade důraz na to, že je to někdo, kdo ten obsah monetizuje, zpeněžuje.
Takže podle téhle definice by se influencer poznal tak, že má nějaké jako placené promo, že má třeba nějaké sponzorované posty na svém profilu. Další zajímavá věc, když jsem potom o rok později já začala dělat ten svůj etnografický výzkum s těmi influencery samotnými, tak jsem zjistila, že nikdo z nich, vlastně oni nemají tohle slovo rádi, nikdo z nich se dobrovolně za influencera neoznačí, což je samozřejmě spojené i s tím, že je s tím spojené nějaké určité jako stigma, že to není zatím věc, kterou bychom brali úplně vážně, že je to spojené třeba se spoustou různých jako bulvárních skandálů a tak podobně. Takže tohle jsou odpovědi vlastně z některých těch rozhovorů, kdy docela často mi ty lidé říkali, že jsou tvůrci obsahu, content creators, to je docela jako oblíbené slovo. Nebo říkali, tak já se prostě živím tím Instagramem, případně živím se blogem. A pak tady jsou ty dvě odpovědi, které zdůrazňují, tak já prostě dělám to, co chci dělat a lidi to zajímá, ale to neznamená, že jako jsem nějaký blbej influencer, když to takhle zjednoduším, to tam vlastně padalo docela často. Já ty socky prostě používám k tomu, k čemu je potřebuju, ku příkladu. Zároveň teď jenom napadá, že třeba existuje docela zajímavý výzkum, teda z anglicky mluvícího prostředí, ne z českého, který ukazuje, že o ženách častěji mluvíme jako o influencerkách a o mužích častěji mluvíme jako o tvůrcích, jako o těch content creators, takže i v tomhle jsou vlastně nějaké genderové rozdíly. Já potom možná se mi snad povede trochu vysvětlit, proč. A kdybychom se teda přesunuli k nějakým těm akademickým definicím, což je další věc, která občas lidi překvapuje, že vlastně těm takzvaným influencer cultures a influencer studies už existuje docela velké množství zahraničního výzkumu. Já tady hodně budu citovat Crystal Ebbedin, což je australská digitální antropoložka. Myslím si, že v tomhle oboru je to taková jako největší kapacita. Pokud vás to téma zajímá, tak určitě jako doporučuji, když si zadáte její jméno kamkoliv do Google Scholar, napsala spoustu článků, několik knih a určitě je to jako nejcitovanější jméno v tomhle oboru. Píše skvěle, já to určitě jakoby doporučuji, takže pokud to někoho zajímá. A ona teda, tohle je citace z její knihy, která se jmenuje, myslím, Internet Celebrity. Teď doufám, že nekecám, z roku 2015. A ona tam teda říká, že ti influencery můžeme definovat jako nějaké běžné každodenní uživatele internetu, kteří skrz to používání těch profilů na sociálních sítích vlastně si vytvořili nějaké publikum. Tím, že jako ona tady říká, že vlastně skrze různé textové vizuální strategie teda vypráví o svém každodenním životě a skrz to si vytvářejí to publikum a skrz to si vytvářejí tu schopnost vlastně monetizovat ten obsah. Tady mi přijde zajímavé, že vlastně tahle definice, a ona i když se podíváte třeba na to, co Crystal Ebbedin píše dneska, tak už sama se vlastně zaměřuje na trochu jiné aspekty, tak mi přijde zajímavé, že to zdůrazňuje, že jsou to teda ty jako common people, že jsou to ty každodenní lidé, takže to vlastně implikuje, že influencer může být jenom člověk, který nebyl slavný už třeba před těmi sociálními sítěmi. Což zase, když se podíváte na ty žebříčky Forbesu a když já se podívám třeba na ty odpovědi, které nám dávali ty studenti v těch dotaznicích, koho sledují na sociálních sítích, protože ho považují za influencera, tak se tam třeba ty žebříčky Forbesu dlouhodobě vyhrával Leoš Mareš. Myslím, že letos je to poprvé, kdy nevyhrál. Ale myslím si, že pokud vím, tak je to pořád jakoby nejlépe placený český influencer, který se dokáže naúčtovat jakoby nejvyšší částku za jeden post na Instagramu, aspoň on to tak tvrdí. Což samozřejmě neodpovídá úplně tady té definici. Nám se třeba v tom dotazníkovém šetření hodně často objevovaly jména třeba různých, jakoby, já o tom potom možná ještě budu mluvit, když budu mluvit o tom výzkumu, ale objevoval se nám tam třeba i Erik Tábery, což já si by byl hodně překvapený, kdyby mu to někdo řekl, že je influencer, protože se považuje určitě jako za novináře, esejistu, nějakého veřejného intelektuála třeba. Nicméně má 30 tisíc sledovatelů na Instagramu a ten Instagram vlastně používá aktivně, používá ho docela zajímavým způsobem. A teď jsem si úplně náhodně vzpomněla na historiku s tím související, že jsem dělala rozhovor s Petrem Koupským deníku N a o tomhle tématu jsme se bavili a on vlastně naproti mě tak vyděšeně seděl a říkal, a znamená to, že já jsem teda influencer, protože ho sleduje asi 50 tisíc lidí na Twitteru. A byl z toho vlastně jakoby vyděšený z toho, že by se mu něco takového mohlo stát. Tak to je jenom historka na zpestření.
A to, co je teda podle mě ještě důležité, když se zamyslíme třeba tady nad těmi příklady, tak řekněme, že nějaká jakoby ta úplně baseline definice, ta základní, u které se můžeme odpíchnout, je, že teda je to kdokoliv, kdo má aktivní profil na nějaké sociální síti a je schopen tu svoji přítomnost na nějaké té dané platformě zpeněžit. Tady je ale ten chyták v tom, že to, že je toho schopen, nenutně ještě znamená, že to dělá, protože spousta těch lidí typu Erika Táberyho to nedělá, nebo se třeba snaží ten vliv uplatňovat jinak, snaží se skrz ten Instagram jako propagovat svoje knihy, propagovat časopis Respekt, propagovat akce Respektu a tak podobně. Jsou influenceri, kteří už třeba dneska se úplně odklání od těch placených spoluprací, snaží se vydělávat si peníze jinak, skrze třeba různé jako platformy jako Hero Hero a tak podobně. To asi, pokud se pohybujete v tom prostředí těch sociálních sítí, tak jste na to narazili. Jsou influenceri, kteří si třeba dávají pozor na to, nebo kteří vlastně dělají ty spolupráce jenom neplacené ve smyslu, že když je požádáte, aby propagovali nějakou kauzu, kterou považují za důležitou, tak to udělají, ale vlastně už se tímhle stylem nechtějí ani brát peníze. Takže i tahle definice je vlastně složitá, když je to ta nejširší, kterou máme. Pak tady ještě cituju z knížky Cunningham a Craiga, která se, teď jsem zapomněla, jak se jmenuje, nicméně tam na konci seznam literatury, takže koho to zajímá, tak je možné to pak dohledat. Kdy oni zdůrazňují, že vlastně i to samotné slovo influencer možná není úplně vhodné, protože ten influencer implikuje nějaký, jako, jak oni říkají, cituju, jednostranný vztah aktivních tvůrců k pasivnímu publiku. A to vlastně není úplně to, co ty influencery definuje, protože ta internetová kultura ze své podstaty je participativní kultura a ten vztah mezi influencery a publikem v žádném případě není jednostranný. Kdyby to publikum bylo pasivní, tak by vlastně tomu influencerovi ten jeho vliv byl úplně k ničemu. Takže naopak ta jeho role je postavená na té neustálé interakci s tím publikem. A pak je tady ještě jeden zajímavý koncept, já už jsem tady vlastně zmínila slovo influencer, content creator, považuji ještě za hodně zajímavý koncept těch takzvaných microcelebrities, ze kterým přišla Tereza Zenft už v roce 2008 a zajímavé tady je, a není to asi překvapivé, že ta její studie se týká těch takzvaných campgirls, protože asi znáte tu poučku o tom, že jako ten porno průmysl je vždycky ve všem první, tak pravděpodobně byl první i tady v tomhle. A ona vlastně tady tím tvrdí, že ty mikrocelebrity se od těch celebrit odlišují hlavně tím, že na rozdíl od těch klasických celebrit vlastně ten jejich vliv a ta sláva nejsou založené na tom, že jsou jako nedostupné a žijí v nějakém luxusu a že je to vlastně ten ideál, ke kterému vzhlížíme, ale naopak na tom, čemu ona říká ta ordinariness, na té obyčejnosti, na tom, že jsou to ty holky, které se s vámi přes tu kameru skutečně jakoby baví. Z čehož vyplývá to, a to je asi logické, že teda ty mikrocelebrity a vůbec jakoby tady ten typ nějaké autority v tom online prostoru, ať už jim říkáme mikrocelebrity, influenceri nebo content creators, nebo třeba digital opinion leaders, což je další výraz, který by se tady dal uplatnit, tak jsou vždycky spojení s těmi takzvanými platformami založenými na obsahu generovaném uživateli. To se česky hrozně blbě říká, ale user generated content, a zkrátka UGC. Už jste to asi vlastně slyšeli. Takže to, že vznikly tady ty platformy, což je možná jako lepší výraz než sociální sítě, ale už se říká, takže budu používat ty sociální sítě. Tam samozřejmě můžeme počítat Facebook, Instagram, YouTube. Instagram a YouTube až do nedávna byly vlastně hlavními takovými platformami té influencerské komunikace, TikTok nepochybně taky, i když TikTok si myslím, že spoustu věcí proměňuje, o tom se třeba můžeme bavit ještě na konci, když nám zbude čas. Tak, má někdo nějaký dotaz k definici influencera? Něco, co by k tomu dodal? Já jsem v podstatě teda úplně žádnou jakoby definici nenabídla. Spíš jsem nabídla několik možných způsobů, jak se na to dívat. Teď nevím, ano, hlásíte se? Já hlásím, já mám dotaz, jestli tady české zpěváky, nebo Karel Godvána Hondáčková, tak to nějakým způsobem byly influenceři tím starší generace, ale zároveň tam asi pohostovali toho zviditelní se dále nevymážit na sociální sítě. Se to nazvat jako stejně? To je právě ta otázka, jako mohli bychom to tak nazvat, ale tam už potom máme ten pojem té celebrity, který si myslím, že to vlastně jakoby vystihuje líp. A to, co jako ten současný výzkum řeší, je právě to, jak ty
platformy založené na obsahu generovaném uživateli. Jak do tohohle vstupují právě proto, že žádná ta celebrita už jako nepotřebuje paparazzi, nepotřebuje novináře, nepotřebuje žádného toho prostředníka, ale může si vlastně ten vliv jakoby vytvářet napřímo. A to je poměrně jakoby nová věc, takže i ta autorita těch lidí třeba vypadá trochu jinak. Takže nevím, jestli jsem vám odpověděla. Ale jako určitě třeba Leoš Mareš není jediným příkladem, ani v českém prostředí není Telika jediným příkladem jakoby celebrity, která tu svoji jako celebritní slávu přetavila do té influencerské slávy. A myslím si, že v zahraničí bychom našli jako vlastně hrozně zajímavým případem by bylo, nebo příkladem je někdo jako třeba Kim Kardashian nebo celá rodina Kardashian, což je padlo mě od začátku takový jakoby hybrid influencer a celebrity a lidi, kteří velmi brzo pochopili, že právě ta sláva těch celebrit v prostředí sociálních sítí vlastně buduje jinak. Tak těch příkladů je asi víc. Tak já bych teď nějak se pokusila shrnout to moje první výzkumné téma, kterým je ta autenticita. A bude to pro mě složitý, protože jsem s tím tématem strávila hrozně moc času a napsali jsme o něm nakonec celou knihu a dalo by se o něm fakt mluvit jako hodiny a hodiny. Nicméně, proč je tak důležité? A když jsem vlastně začala dělat ten výzkum a začala jsem se ptát, ať už jako v různých v tom dotazníku a v rozhovorech s lidmi a pak následně i v rozhovorech s těmi influencery, co je teda jakoby pro ně důležité, jak jako vnímají tu svoji roli. Když jsem se ptala těch lidí, proč ty influencery sledují, tak to slovo autenticita se tam prostě úplně neustále vracelo. Bylo to takové až jakoby zaklínadlo toho, co je v té influencerské komunikaci vlastně vůbec důležité. Takže mě začalo zajímat, co tím slovem autenticita vlastně myslíme, co si pod tím představuje to publikum a hlavně, co si pod tím představují ty influencery samotní, jak oni sebe jako vnímají teda tu svoji prezentaci na těch sociálních sítích jako autentickou, pokud ano, co to pro ně znamená. Tak. Tohle je tak jako na úvod do tématu pár screenshotů. Třeba ty screenshoty z toho YouTube, to jsem, když jsem se tak začala tím tématem jakoby zabývat, tak to byl takový můj experiment, jenom když si třeba zadáte do YouTube právě to klíčové slovo authenticity, tak vám vypadne celá řada jako videí různých influencerů a YouTuberů, kteří se zabývají tím, co pro YouTube znamená autenticita, kteří se zabývají tím, jestli jsou jiní influenceri autentičtí, většinou to samozřejmě končí tím, oni nejsou, já jsem, takže sledujte mě, ale tak to asi znáte. A jsou tam vlastně spousta těch videí o tom, jako, že ta autenticita je jakoby ohrožená a že už to není, co to bývalo a že prostě v těch začátcích to byla ta autentická komunikace, kdy lidi prostě mluvili o tom, co mají rádi a teď už je to všechno jako komodifikované a už to vlastně není autentické. Zároveň tady ten screenshot z vaší strany napravo je zase screenshot z reportu jedné marketingové agentury londýnské, která se přímo zabývá influencer marketingem. Ten není tak starý, ten je myslím z roku 2020 nebo 2021. A je to vlastně celý report o tom, jako jak teda zajistit, že ta autenticita ohrožená nebude a že v té komunikaci zůstane. A vyloženě ten report pracuje s tím, že ti influenceri přece potřebují tu autenticitu, protože jinak nebudou mít ani ty spolupráce. A zároveň jsem si tady ještě jenom dala jednu moji oblíbenou esej amerického esejisty, teda Jay Owence, který zároveň už v roce 2018 tvrdil, že ale ta autenticita už je prostě jako over, že to už skončilo a že už jsme o ní vlastně jakoby přišli a že vůbec už nemá smysl o ní ani přemýšlet. S tím samozřejmě nesouhlasím, protože minimálně ten můj výzkum ukazuje, že pro nás v té komunikaci na sociálních sítích je pořád naprosto zásadní a klíčová. Tohle je citace z toho reportu, který jsem tam ukazovala, která mi přijde, že tak jako hezky vystihuje nějaké napětí, které my okolo té autenticity vnímáme. Pardon, já jsem to nepřekládala ty citace, ale to předpokládám, že asi není potřeba. Kdy oni vlastně říkají, že nebo upozorňují na to, že to napětí spočívá v tom, že síla influencerů v tom marketingu je, že oni doporučují ty potřeby ve smyslu, doporučují ty produkty ve smyslu, já jsem to sám vyzkoušel, je to super, dal bych za to ruku do ohně a jako 100% autenticky tady tu věc mám rád, takže vy si ji kupte taky. Ale zároveň samozřejmě jsou placení za to, aby to říkali. Takže jak to teda zařídit, aby nepřišli o tu autenticitu tím, že se stanou jako vlastně profesionálními. A to napětí mezi tou profesionalitou té práce a autenticitou té komunikace je vlastně jako v té influencerské komunikaci a v té kultuře influencerů každodenně přítomné.
Zároveň jsou si toho samozřejmě vědomí i ti influenceri samotní. Tohle je citace z jednoho rozhovoru, který jsem dělala s, jinak to nejsou všechno to anonymizované, nejsou to skutečná jména těch influencerů. Tak se Soňou, která vlastně o tom sama hrozně dlouho mluvila a říkala, že je to pro ní naprosto klíčové téma, protože si uvědomuje, že lidi na tom Instagramu chtějí sledovat influenceri, kteří jako nejsou fake, kteří jsou takzvaně real, kteří prostě ukazují jakoby ty normální každodenní věci. Ale zároveň ona sama říkala tady, jak říká, největší engagement mám na postech, kde vypadám úplně stejně jako všichni ostatní. A jako příklad třeba potom později v tom rozhovoru dávala to, že protože ona je travel influencerka, že cestuje a říkala největší engagement a největší jako nárůst sledujících. Já mám vždycky, když dám nějakou fotku v bikinách, ale zároveň já se rozhodně necítím, jako že by moje pravé já se vyjadřovalo skrz to, že dávám fotky v bikinách, vlastně mi to jako nepříjemné. Mám pocit, že to dělám jenom kvůli tomu, abych teda si udržela právě ten engagement na tom profilu. A říká jediný způsob, jak být autentická, je prostě být sama sebou. A zrovna ta Sonja je docela zajímavý příklad, protože u ní vlastně tohle potom způsobilo takové nějaké jako trošku osobní krizi a nějaké zmatení. Ona se rozhodla z Instagramu, přestože jí ten Instagram živil, tak se rozhodla z něj na nějakou dobu úplně jakoby odejít, vlastně rok a půl to vůbec jakoby nepoužívala. Napsala o tom potom docela zajímavý článek jako na svůj blog, co jí k tomu vedlo. A když se pak vrátila k té práci, protože byla pandemie a potřebovala příjem, tak se vrátila hlavně na YouTube a postupně i na TikTok, což je taky zajímavé, protože vlastně říkala, že ten formát toho videa jakoby umožňuje nějaké větší sebevyjádření, větší autenticitu než třeba právě ten Instagram. Tak, co z toho vyplývá? Tady je teda obligátní reklama na tu knihu. Kdyby někoho zajímalo téma autenticity, tak je to sborník, který jsme vydali společně s dvěma kolegy z Velké Británie, kde jsou různé kapitoly o tom, co to teda znamená autenticita, nejenom v prostředí sociálních médií, ale i třeba v prostředí politické komunikace, v prostředí marketingu, v prostředí cestovního ruchu a tak podobně. Takže jsem si udělala reklamu. A zároveň, co to teda znamená pro tu autenticitu? Já tady shrnu takové jakoby čtyři způsoby, jakými se zase na tu autenticitu můžeme dívat, což neznamená, že tohle je nějaký jako návod nebo tesáno do kamene, to jsou spíš jakoby věci, které mně přijdou jako nějaké zajímavé přístupy. Takže jedna věc, jak třeba vyplývá z toho reportu té marketingové agentury, my se na tu autenticitu můžeme dívat jako na nějakou komoditu, protože čím větší autenticita, tím větší je šance, že ten influencer dokáže třeba právě ten svůj sociální kulturní kapitál, který získá skrz to, že je autentický, přetavit i v nějaký ekonomický kapitál. A čím víc bude autentický a čím víc vlastně dokáže tu autenticitu třeba promítnout i do těch spoluprací, tak tím líp pro něj. Zároveň je to evidentně nějaký jako promyšlený způsob sebeprezentace. Není to jako něco, co by vznikalo samo od sebe, je to něco, o čem všichni pořád mluvíme, přemýšlíme, ti influenceri samotní, když dávají ten obsah na ty sítě, tak velmi jako detailně přemýšlí o tom, jestli to bude nebo nebude působit autenticky. Zároveň, což mi přijde zajímavé, a je o tom třeba spousta knih psychologických a tak podobně, což není můj obor, ale přijde mi to zajímavé, že ta autenticita je zároveň nějaký jako ideál, ke kterému všichni směřujeme, asi nikdo z nás neřekne, já vůbec jako nejsem autentický člověk a jsem s tím v pohodě a žije se mi tak dobře. Vlastně všichni chceme být autentičtí. Aniž bychom si dokázali nějak dobře definovat, co to je, tak je to věc, o kterou vlastně všichni usilujeme. Což si myslím, že to souvisí s tou takzvanou jako aspirational economy, aspirační ekonomikou těch sociálních sítí, kdy vlastně právě tohle je důležitá součást té kultury influencerů, že nám jakoby ukazují ten tak trochu ideální život, který bychom všichni chtěli mít. A pak zároveň, jak vyplývá z toho mého výzkumu, je autenticita taky nějaká genderově podmíněná norma, protože naše očekávání toho, jak se projevuje a chová a prezentuje na sociálních sítích autentická žena, se liší od toho, jak by se měl projevovat autentický muž. A vlastně ta očekávání nejsou nastavená stejně. A ještě trochu teorie, teda k té autenticitě. Pardon, já si nemusím napít. To je jako asi nejvíc teorie, co tam mám, tak se toho nemusíte leknout, spíše to zase, kdyby to někoho zajímalo, tak aby věděl, kde dál číst a kde se třeba dál vzdělávat. My vlastně o té autenticitě přemýšlíme hodně v souvislosti s tím, jak prezentujeme naši identitu na sociálních sítích. A
tady jsou vlastně důležité takové dva koncepty, dva hlavní přístupy toho, jak můžeme přistupovat k té naší online identitě, které můžeme shrnout jako reprezentativní nebo performativní chápání naší online identity. A v podstatě se to dá rozdělit i jako chronologicky, protože v začátku sociálních sítí, a nevím, vy jste asi moc mladý na to, abyste si to pamatovali, ale já si to třeba pamatuju, a i když dneska čtete různý i ty akademické studie, které vycházely třeba mezi roky 2000 až 2005, takže v dobách, kdy prostě teprve se začínal vůbec nějak jako používat Facebook a kdy prostě vznikalo MySpace a byla to doba jakoby blogů a různých osobních stránek a tak, tak vlastně i v, jako ve veřejnosti, v novinářské, v akademické sféře opravdu panovalo takové jakoby nadšení z toho, jaký to má osvobozující demokratizační potenciál, že to vlastně znamená, že jako zmizí ty gatekeepři, že zmizí ty mediátoři, že bude mnohem víc lidí jako moc vstupovat do té diskuze. A vlastně tam je fakt jako cítit z toho takový nějaký jako hrozný optimismus z té budoucnosti. A dneska vlastně zpětně spousta těch třeba mediálních teoretiků říká, že to bylo právě proto, že jsme tu naši identitu vnímali jako tu reprezentativní a domnívali jsme se, že v podstatě je to nějaká jako ideální reprezentace projekce toho našeho offline, že je to něco, co je trochu oddělené, že v tom online prostoru se prostě pohybujeme bez toho, aniž bychom byli omezení těmi každodenními věcmi a proto nám to právě dává tu svobodu. Kdežto dnešní literatuře akademické a myslím si, že i na základě jako každodenních zkušeností nás všech už převládá to takzvané performativní chápání identity, které vlastně zdůrazňuje to, že tady ty věci nejsou žádným způsobem oddělené a že ta naše, že my vlastně v jakémkoliv prostředí vždycky tu svoji identitu nějakým způsobem performujeme, vždycky každá naše komunikace je nějakým způsobem mediovaná, akorát třeba tady prostoru téhle místnosti je samozřejmě mediovaná jinak a ty sociální normy, kulturní vzorce, které do toho vstupují, se tady projevují jinak, než se třeba projevují v té online komunikaci, ale to neznamená, že oni by v tom online prostoru zmizeli. Takže vlastně třeba to performativní chápání identity a právě autoři jako třeba ta Crystal Abedin se vracejí k teoriím třeba Irvinga Goffmana, kterého asi znáte, který v podstatě ten princip performance identity popsal už dávno před internetem, před tuším více jak 60 lety. Takže třeba ta Crystal Abedin říká, doslova to nazývá, že ta autenticita není žádná jako inherentní kvalita, kterou buď máme nebo nemáme, ale je to podle ní součást takzvané performativní ekologie sociálních médií. Pak třeba mediální teoretička Gun Endley ve své knize, která se přímo jmenuje Authenticity and Media, myslím z roku 2015, mluví o tom, že ta autenticita je komunikační proces odehrávající se skrze vyjednávání mezi producenty obsahu a jejich publikem. Tohle mi přijde velmi užitečná definice, protože stejně jako to, co říká třeba ta Crystal Abedin, to zdůrazňuje to, že ta autenticita není žádná jako věc, vlastnost, ideál, něco, čeho můžete jednou dosáhnout a teď si říct tak, teď už prostě jsem autentická a vždycky budu. Ale je to skutečně proces, je to něco, co se každý den jako dynamicky vyvíjí a vyjednává a i třeba z těch mých rozhovorů s těmi influencery a influencerkami hlavně vyplývá, že se to někdy může proměnit i přes noc a že třeba věc, která vám jeden den projde, tak druhý den úplně za tu samou věc nebo třeba někdo jiný v jiném kontextu za tu samou věc bude označený jako fake, což bych tak řekla, že v tom jako lidovém slovníku internetovém je pravý opak té autenticity. A z toho vlastně vyplývá i to, že ta autenticita teda může být nějaká strategická volba, že je to něco, co můžeme jako strategicky performovat, vytvářet. A to mi přijde právě ten zajímavý jako paradox té autenticity, že je to něco, co by mělo být spontánní, to je to naše vlastní já, ale zároveň v prostředí těch sociálních sítí je to něco, co jako velmi pečlivě vytváříme a nějak strategicky o tom uvažujeme. Nedělají to samozřejmě jenom ti influenceri, já jsem přesvědčená o tom, že to vědomně nebo podvědomně děláme všichni, ale zároveň pro ty influenceri je to samozřejmě klíčové, protože jak jsem říkala, pro ně ta autenticita vlastně je nějakým jako hlavním kritériem toho, jak moc potom můžou být úspěšní. Tak, chtěla jsem sem dát nějaké příklady, když mluvím o těch strategiích autenticity. Co to znamená? Já myslím, že jako máme zase, existuje docela velké množství literatury, zrovna ta Crystal Abedin o tom má několik článků, kde jako vyjmenovává, co všechno můžeme označit za strategii autenticity.
Instagram versus reality si myslím, že je úplně jako jeden z nejznámějších příkladů tady toho. Já jsem sem vybrala tady ten post, který už je tady jako starší, ale je to, tohle je teda česká influencerka, nevím, jestli ji znáte, ale má obsah v angličtině, myslím, že míří hlavně na jako zahraniční publikum a má skoro 500 000 sledovatelů, což si myslím, že na Českou republiku je poměrně hodně. A přijde mi zajímavé, že tohle je jakoby post, ve kterém ona ukazuje to Instagram versus reality, takže ukazuje, hele, podívejte se, jako ta autentická každodenní realita je trochu jako jiná, než ta vyumělkovaná na tom Instagramu, ale zároveň je to teda post, kterým jako propaguje nějaký preset, které si můžete koupit a můžete skrze ně taky potom jakoby upravovat ty svoje fotky. Takže to napětí zase mezi tou jako autenticitou a komodifikací mi tady přijde hezky vystižené. Další fotka tady Hodanovou asi předpokládám, znáte všichni? Je tu někdo, kdo ji nezná? Fakt? To je zajímavý. To je dlouhodobě jako jedna z nejúspěšnějších českých influencerek a zajímavé je na ní to, že ona se proslavila, byla to jako v podstatě první česká youtuberka. Ona se opravdu proslavila, když už jí bylo třeba 14, tak si založila svůj YouTube kanál. Prošla takovým hodně jakoby zajímavým vývojem, potom to YouTube úplně opustila, nedávno vydala sérii podcastů, kde vlastně tak nějak jakoby reflektuje na to své dětství a dospívání na tom YouTube. Pro mě to bylo hodně zajímavé to poslouchat, protože to opravdu bylo třeba před skoro 10 lety v době, kdy tady jako to bylo úplně divoký západ a vlastně proto nebyly nastavená vůbec žádná pravidla, takže ono tam vyprávě docela zajímavé věci. Nicméně dneska má nějakých 600-700 tisíc sledovatelů. Na Instagramu má svůj vlastní podcast, má svoji vlastní agenturu. Myslím si, že je to taková jako jedna z nejvýraznějších tváří té české influencerské scény. Dneska je jí tuší, asi myslím, že jí tak 22, 23, protože skutečně se tím začala živit, když jí bylo 14. Nicméně, ona byla teda jeden z těch influencerů, které my jsme potom zařadili do toho výzkumu, o kterém teď budu mluvit. Právě proto, že jednak na to máte čísla, jednak proto, že se nám i jako v tom dotazníku i ti studenti často označovali za influencerku, kterou sledují. A jenom co mi přijde zajímavé, když jsem potom analyzovala ten obsah, tak u jejich postů za rok 2019 teda, protože to už jsou starší data, tak skoro na polovině postů byl tady ten hashtag nofilter, což mi přijde taky zajímavá jakoby ukázka právě zase jiné strategie autenticity jako... Ukazuju vám tady úplně, tohle jsem prostě vyfotila náhodně v obejváku, tohle je jako ta každodennost. Tohle je to moje autentický já, bez filtrů, bez make-upu a tak podobně. Tak, teď bych teda zkusila nějak rychle ještě, už dlouho mluvím o autenticitě, ale nicméně, chtěla bych ještě shrnout nějak ty výsledky toho výzkumu. Tohle byl teda výzkum... Chtěla bych vlastně říct, že to, já jsem ty data sbírala v roce 2019, analyzovala v roce 2020, publikovaný pak poprvé byly loni a další článek je v procesu, takže ten jako ten akademický proces je v tomhle jakoby pomalý a myslím si, že je to škoda v tomhle případě, protože já to možná potom řeknu, ale myslím si, že některé ty věci už se vlastně možná změnily od té doby. Každopádně my jsme v tom výzkumu, nebo to, co já jsem dělala, že jsem na základě těch různých dostupných žebříčků a na základě teda toho dotazníkového šetření v té naší cílové skupině vysokoškolských studentů jsem vybrala 10 českých profilů na Instagramu a dělala jsem vlastně analýzu obsahu toho, co ti lidé dávali na Instagramu za celý rok 2019. A dívala jsem se jenom teda na... statické posty ve feedu a na popisky, neanalyzovala jsem komentáře, stejně tak, jako jsem nemohla analyzovat stories, protože jsem ty data sbírala zpětně. A co mi z toho vyšlo? Shrnutí všech výsledků výzkumu. A zaměřovala jsem se právě na to, jaké jsou teda ty strategie autenticity, jakým způsobem se ty čeští influenceři, influencerky snaží nějakým způsobem komunikovat tu svoji autenticitu. Ještě možná, já jsem sem zase zapomněla dát tu tabulku, kteří to jsou ty influenceri, nicméně byl tam ten Leoš Mareš, byla tam tady Hodanová, byla tam Shopaholic Nicole, kterou byste možná taky mohli znát, taky dlouhodobě jedna z nejúspěšnějších českých influencerek, má myslím si 600-700 možná tisíc na Instagramu, ale byli tam třeba právě lidé jako Erik Tábery, mimo jiné byl tam Lukáš Hejlík, který dělá gastromapu, je to takový jako gastroinfluencer, bych asi řekla. Byla tam Charlotte, což mi přijde taky zajímavý jakoby příklad člověka, který je zároveň celebrita a zároveň influencerka a myslím si, že obě dvě tady ty kariéry docela zajímavým způsobem jakoby rozvíjí a propojuje.
a byl tam Kovy, kterého doufám, je tady někdo, kdo nezná ani Kovyho? Tak aspoň jedno jméno, na kterém se shodneme. V skutku nejslavnější český influencer. A určitě jsem na někoho zapomněla, nicméně bylo tam 10 men, v tom finálním výběru skončili, myslím, 3 ženy a 7 mužů, to nakonec tak dopadlo. A já jsem se teda zaměřovala, pardon, já se podívám, co mám na těch dalších slidech. Já jsem se teda zaměřovala na ty strategie autenticity a vyšly mi z toho vlastně dvě takové hlavní strategie, které se dají nějak vypozorovat a které mají nějaké charakteristiky. Jednu z nich jsem nazvala strategie opinion leaderů a tu druhou jsem nazvala strategie budování komunity, řekněme. A asi není úplně překvapivé, že ti opinion, nebo do pozice těch opinion leaderů se častěji staví muži, kdežto do pozice těch budovatelek komunity se častěji staví ženy. Co to teda znamená? Strategie opinion leaderů. A já jsem si to zároveň nějak jako pojmenovávala, že teda ten typ autenticity potom můžeme pojmenovat jako autoritativní autenticitu. Jsou to teda častěji muži a i v případě mužů to právě častěji byly ty celebrity, které už měly nějakou slávu předtím a na ten Instagram právě přišli už vlastně jenom jako si budovat nějaký jiný typ vlivu. Já jsem se vždycky to, co vidíte tučně, tak je takové nějaké jako shrnutí těch hlavních frází nebo těch diskurzivních praktik, které oni používají. Takže je to založené na takovém tom, jako já mám názor na věci, který se nebojím říkat, říkám vám ho upřímně, nic se tady prostě jakoby nehraju. Zajímavé mi přišlo, že jako docela často se tam objevovalo i až takové to, jako jestli s tímto názorem nesouhlasíte, tak tady vlastně vůbec nemusíte být, nebo nikdo vás nenutí. Prostě já si za tím naprosto stojím, takže tam důraz na nějakou jako integritu těch názorů, na nějakou morální integritu, na to, že ty názory třeba neměním podle toho, jak na ně to publikum reaguje. A když to srovnáme s těmi ženami, možná rovnou přeskočím, tak ty ženy vlastně mnohem častěji spíš mluví o tom, to, co třeba jsme viděli na té fotce Terry Hodanové, ukazují tu svoji pravou tvář, to svoje reálný já, jsem tady pro vás, chci se s váma o tom bavit, chci s váma sdílet i třeba nějaké intimní věci, chci s váma mluvit o těch problémech, z čehož třeba vyplývá, že ty ženy se mnohem častěji než muži toho svého publika na něco ptají a říkají, určitě jste to taky zažili na Instagramu, často tou strategií bude třeba takový to jako, holky, jak to vidíte vy, napište mi na to svůj názor, pojďme si o tom jakoby popovídat. Takže je tam důležitý důraz na nějaké to vzájemné sdílení, na navazování nějakých jako přátelských vztahů, na vytváření té komunity. Ono tohle potom má samozřejmě různé jakoby implikace, kdy já už jsem potom ten můj další výzkum, který na to navazoval, už se vyloženě zaměřoval na ženy influencerky a vlastně se tam docela dobře ukazovalo, že tady ten důraz na tu komunitu a na to sdílení zároveň vede i třeba k nějaké větší jako zranitelnosti v tom online prostoru a tak, ale to už asi nemám úplně čas tady probrat. Co mi přijde zajímavé, jsem se to tady tak shrnula, že z toho třeba plyne, že ty typy těch spoluprací, které mají jako úspěšné české influencerky a úspěšní čeští influenceri, nejsou úplně stejní a že ty muži z té pozice těch autory docela často jakoby mluví o autech, hodinkách, ale taky častěji mají třeba nějakou spolupráci s nějakou neziskovou nebo politickou organizací, častěji prostě promlouvají do nějakých společenských témat, kdežto ty ženy se většinou soustředí fakt jako na tu každodennost a ty spolupráce jsou zaměřené na nějaké jako běžné věci, které prostě každodenně používáme a můžou to být, samozřejmě to souvisí třeba i s mateřstvím, takže to můžou být věci, které se týkají dětí, ale může to být prostě móda, kosmetika, jídlo. Z čehož mimo jiné taky vyplývá, že ty muži jsou lépe placení, protože ty spolupráce jejich jsou, se řádově pohybují v mnohem větších částkách. No. Pro mě je to vlastně docela zajímavý příklad toho, že ty genderové stereotypy existují. A že ano, že pro mě je to vlastně zajímavý příklad toho, že ani v tom prostředí těch sociálních sítí a těch platform, kam se zdánlivě každý můžeme dávat, co chceme, tak to neznamená, že si tam můžeme těch genderových stereotypů zbavit, protože oni se tam jako velmi výrazně promítnou. A
Já jsem třeba potom s mnoha těma ženami jako zažila to, že oni se třeba v dobách jako covidu a potom třeba v dobách prezidentských voleb chtěli samozřejmě do té politické komunikace taky jako zapojovat a měli pocit, že můžou o těchto věcech mluvit, ale mnohem, protože právě to jako narušuje nějakou tu představu toho, jak ta autentická žena se projevuje, protože asi přesně jak říkáte, představa autentického ženství je pořád spojená jako s mateřstvím, s péčí o domácnost a podobné věci, tak to pro ně bylo mnohem náročnější a znamenalo to pro ně většinou jako velké množství nějakého hate speeche, nadávek. Některé z nich to potom vzdali, protože prostě ten backlash byl na to tak nepříjemný, že pochopili, že jim, nebo pochopili, nějak si to v hlavě jakoby srovnali, že jim to vlastně do toho nestojí. Takže z toho mimo jiné právě plyne i třeba ta jejich větší zranitelnost. No to asi souvisí třeba právě s prezidentskou kampaní, že tam máme třeba, že tady na kandidáta dávala na kandidáty, které podpěvají na kandidáty. Danuše Nerudová. Je to tak a jako o tom by se dalo mluvit ještě dlouho, zrovna o té politické komunikaci, ale... Je překvapivý, že by jako člověk, který chce na tom Instagramu nebo na těch sociálních sítích vystupovat jako nezávisle a dávat ten příklad, ale vlastně jednoducem se vrátit do toho stereotypu, který má což Jako ti influenceri, kteří jsou na tom ekonomicky závislí, tak já se přiznám, že ten můj výzkum, tohle byly ty data z roku 2019 a od toho roku 2020 a potom během toho výzkumu, který teda hodně byl ovlivněný tou pandemií, tak už jsem se zaměřovala vyloženě na ženy influencerky, takže jsem o tom mluvila s těma ženama. Teď se třeba zase zpátky bavím i s nějakýma mužema influencerama, ale oni to docela často sami jakoby reflektovali, že to vlastně vnímají jako nějakým způsobem svazující, protože zvláště ještě třeba během té pandemie na tom skutečně byly jako ekonomicky závislé a měli pocit, že se musí jakoby mnohem víc hlídat a že prostě spoustu věcí nemůžou říct právě proto, že by jim to jako neprošlo, protože to nezapadá do nějaké té škatulky. Zároveň to, co jsem chtěla říct, jo, já tady mám na konci totiž ty dva posty, ale když tu tedy neznáte, tak to tak nevynikne, jo. Ale v tom mým výzkumném vzorku byl teda jak kovy, tak ta tedy Hodanová. A vlastně mi přijde, což jsou lidé, kteří jsou plus minus stejně staří a začínali ve stejné době. Kovy si založil ten svůj jako gamerský YouTube kanál, se kterým on vlastně začínal zhruba ve stejné době, kdy si tedy Hodanová založila taky svůj YouTube kanál. Takže mě přijde zajímavé jakoby porovnat jejich kariéry a když se dneska podíváme na Kovyho, tak si myslím, že se shodneme na tom, že to je jako opinion leader, který velmi aktivně vstupuje do té politické diskuze. Já jsem sem právě jakoby vybrala jeho reklamu na Adidas, která mi přijde, že to úplně jako stělesňuje tohle. Někteří vidí YouTubera, já vidím platformu k diskuzi o důležitých věcech, kterého máme, jak dělá v knihovně Václava Havla rozhovor s Dalai Lámou. Když se podíváme na tu Terry, tak dneska jejím hlavním tématem je prostě jako self-care a přírodní kosmetika a hodně i jakoby psychologie a wellness a podobné věci. A zároveň, tahle fotka už teda neplatí, ale zatímco Kovy byl jako v médiích docela pravidelně, tak který, když se objevila jako mimo Instagram v těch médiích, tak to bylo teda po boku svého tehdejšího přítele. Tak to mi vlastně jako jeho holka, protože on, ten Nobody, možná ho znáte, Nobody Listen, hudebník, její tehdejší partner. Tak to mi jenom přijde, že vlastně na to, že jsou to lidé, kteří jsou podobně staří, mají vlastně podobně velké to publikum a začínali v podobné době a už jenom to, že tu tady třeba neznáte, si myslím, že prostě o něčem vlastně vypovídá. Zároveň chci jenom říct, že já zrovna i jak tady Hodanovou takového považuji oba dva za vlastně jakoby příklady toho, jak se ta influencerská profese dá dělat dobře a myslím si, že oba dva dělají něco jako oba dva tomu českému online prostoru něco velmi specifického a podle mě hrozně zajímavého jakoby přinášejí a proto jsou taky dlouhodobě úspěšní, takže to nemá být vůbec žádné jakoby hodnocení té jejich práce nebo té jejich prezentace. A co jsem ještě vlastně chtěla říct na závěr, přemýšlím, kolik máme času, že jsem si to vlastně chtěla sama trochu jakoby zpochybnit, protože, co to mám dál, protože teď se ve svém výzkumu zaměřuju hlavně teda na to druhé klíčové slovo a to je autorita influencerů. Já to možná tady přeskočím, protože jsem přesvědčená, že ti influenceri v dnešní době zdaleka už nejsou jenom tím marketingovým kanálem a že ta jejich role se vlastně proměňuje. Hodně se na jednu stranu tak jako rozmělňuje to,
to, co to vůbec znamená být influencerem, ale zároveň si myslím, že jako ten typ té autority a ten typ té komunikace, že vlastně nabývá na důležitosti v tom prostoru. Je to nějaký dlouhodobý proces, ale určitě se to zrychlilo právě během pandemie, o tom ještě budu mluvit. A já teď aktuálně se zaměřuji na, řekněme, jako influencery z generace Z, i když tady ten výraz nemám úplně ráda, ale řekněme lidi, kterými mezi 18 až 25 lety a kteří se právě aktivně snaží jako vyjadřovat se i třeba k politice, k nějakým aktivistickým tématům a snaží se vlastně ten svůj vliv na těch sociálních sítích jako přetavit i v nějakou tu pozici těch opinion leaderů. A chtěla bych jenom říct, že mi přijde zajímavé, že spousta, že třeba jak Kovy, tady Hoda Nová, Šopoholik, Nikol, všechny tady ty jména, tak to jsou vlastně jako taková ta první generace těch českých influencerů a já teď vnímám, že už nastupuje další. A mám pocit, že jsou to lidi, kteří mnohem více právě snaží třeba aktivně ty genderové stereotypy rozbíjet. Napadá mě příklad, já nevím, jestli znáte Johanu Váslerovou, její profil jsem v obraze na Instagramu, což je třeba holka, která vyloženě dělá jako politické zpravodajství. A pak mám třeba jiného respondenta, který je naopak jako kluk a který si založil Instagram, protože mu vadilo, jak vlastně hrozně úzké nějaké to vymezení maskulinity a protože měl pocit, že kluci se spolu vůbec nebaví o svých emocích, nebaví se o lásce, nebaví se vlastně ani moc o sexu nějakým jako zajímavým způsobem a on chtěl prostě vytvořit komunitu jak pro kluky, tak pro holky, kde bude ukazovat, hele, kluci mají taky emoce, kluci to taky nějak prožívají a je v pohodě ty emoce mít a je v pohodě být zničené, je v pohodě chtít na sobě pracovat a tak podobně. Takže jenom si myslím, že se vlastně tohle mění a že bude zajímavý se o tom pobavit třeba ještě za pár let. Čímž jako nechci říct, že ty genderový stereotypy z té společnosti zmizí, to asi to bude ještě chvíli trvat. Ale třeba se to jednou stane. Nicméně, o čem jsem teda chtěla mluvit, je, proč si myslím, že ta autorita těch influencerů je dnes tak důležitá. Já jsem tohle nazvala jako proměny vernakulární každodenní internetové kultury. A myslím si, že tím jakoby zlomovým, řekněme zlomovým rokem je možná ten rok 2020, protože tam asi hodně zlomová právě možná i ta pandemie, která spoustu jako trendů, které v té internetové komunikaci už existovaly, taky nějakým způsobem prohloubila nebo urychlila. Ale v podstatě to vnímám, že jsme v takové jakoby druhé fázi té internetové kultury, která má tady ty hlavní charakteristiky. Čerpám tady z různých autorů, které tady cituju, ale mimo jiné třeba i ta Crystal Ebedin o tom má hodně zajímavý článek, takže není tohle všechno rozhodně jenom z mé hlavy, spíš je to takové jako vyschnutí. Ale to, co je vlastně důležité na tom dnešním internetu, je jednak to takzvané nasycení nebo někdy až přesycení obsahem. Content saturation, to je určitě výraz, který už jste slyšeli. Což v podstatě znamená, že dneska už asi nikdo neočekává, že si jako otevře libovolnou aplikaci sociální síť, podívá se do toho feedu a tam se něco dozví. Prostě všichni už víme, že tam uvidíme hlavně spoustu reklam, že tam uvidíme obsah od lidí, který ani jako nesledujeme a že vlastně probrat se těmi hromadami, tou přesyceností těch informací, abychom našli to, co nás skutečně zajímá, je v podstatě dnes už docela náročný úkol. Zároveň žijeme v té takzvané attention economy, ekonomika pozornosti, taky výraz, který už jste určitě slyšeli, což znamená, že tady v tom prostředí přesyceném obsahem o tu naší pozornost jsou soupeří hrozně moc různých podnětů, lidí, algoritmů, všeho možného. Taky žijeme v době, o které často mluvíme jako o gamifikované, datafikované, metrifikované, všechny takovéhle ty pěkné pojmy, což vlastně znamená, že spousta těch věcí se nějakým způsobem jakoby přetavuje do těch jedniček a nul a počítá a tím, já zapomněla jsem to správné české slovo pro tu metrifikaci, ale předpokládám, že chápete, co tím myslím. A zároveň, co charakterizuje nějak tu dnešní internetovou kulturu, je taky to, čemu americká mediální teoretička Claire Wardle říká informační porucha, nebo také informační nedůvěra, information disorder, zase je to výraz, který už jste možná jakoby slyšeli, kdy ona vlastně říká, že tady ten jakoby chaos a to, že třeba se bavíme o tom, že nedokážeme už rozlišovat, co je jakoby pravdivé a nepravdivé, tak ona vlastně říká, že to není nějaký jakoby, že to není nějaký jakoby patologická odchylka toho internetu, ale že je to skutečně něco, co tu dnešní internetovou komunikaci jakoby charakterizuje. Teď to hrozně zjednodušuju, on je to docela jako složitý koncept, ona vyjmenovává vlastně 7 různých příznaků té informační poruchy, zase asi tady nemusíme zabíhat úplně do detailů. A co z toho pro mě plyne,
pro tu kulturu influencerů. Znamená to, že ta jejich role samozřejmě tady v tom prostředí, charakterizované tady těmi věcmi, se nutně musí tomu přizpůsobovat a proměňovat. Pro mě ten hlavní posun, který se snad pokusím ještě nějak jako ilustrovat, je teda, že z doby těch jako velkých influencerů, velkých men, kteří se snažili zasáhnout co největší množství lidí, jsme se posunuli do doby teda nějakých jakoby specifických polouzavřených komunit a lidí, kteří se vlastně snaží ne vychytat všechny, ale lidi, kteří se snaží oslovit nějakou specifickou konkrétní komunitu a nabídnout nějaký specifický konkrétní obsah. Takže vlastně málo kdo už se dneska snaží jako mířit na celý internet nebo i na celé Česko, protože v době jako přesycenosti obsahem to prostě nelze. Možná je to i důvod, proč už Leoš Mareš letos poprvé nevyhrál ten žebříček, i když nevím, to je možná spíš takové moje teoretizování tady. Ono to souvisí i tady s tím trendem, který tady taky zmiňuji, fragmentarizace internetu, o které se v té akademické literatuře taky hodně mluví, která vlastně znamená, že ten internet dlouho a i vlastně ta jeho jako novota, ten jeho osvobozující potenciál spočíval v tom, že to byl ten obrovský globální prostor, kde se každý mohl bavit s kýmkoliv. Což už v dnešní době neplatí. Neplatí to jednak, protože prostě je tam toho obsahu moc, takže není možné být, vidět všechno a být v kontaktu s kýmkoliv. A není to možné ani jako v rámci třeba nějakých jako jednoho specifického tématu. Není to třeba i dneska možné, jako, když vás bude zajímat fotbal, tak pořád jako nenajdete na internetu všechny lidi, které v Česku taky zajímá fotbal. A zároveň to má samozřejmě i třeba svůj politický důvod, že internet tak trochu přestává být globální platformou kvůli tomu, že některé autoritářské režimy ho třeba omezují, takže my už dneska víme, že dlouhodobě víme, že internet, čínský internet je jiným internetem než tím západním, dneska ruský internet je určitě taky jiným internetem než tím západním. Zajímavý koncept, který jsem tady jenom zmínila, se kterým teď nějak tak se snažím pracovat, to je teda to influencers jako marketingový výraz, který se mi nechce používat, ale zároveň ty niche community je něco, co se používá i v akademické literatuře, takže jsou to teda vlastně influencři, kteří si tady z toho jako přesycení a z toho obrovského množství těch věcí, které soustředí o naši pozornost, tak vlastně se zaměřují na tu jako jednu malou specifickou níž komunitu lidí, které zajímá jedno jakoby specifické téma a s těmi komunikují. A myslím si, že tady ten nástup těch jako níž komunit a níž influencerů rozhodně velmi zrychlil TikTok, protože na TikToku jsou influenceri, kteří se dokáží jako vybudovat komunitu lidí, které zajímá včelaření nebo háčkování úplně jednoho jakoby specifického vzoru třeba. Teď jsem možná nedala úplně dobré příklady. Zároveň si myslím, že zajímavým, přemýšlím, že tam nemám na dalším slajdu, mám, že zajímavým konceptem je třeba právě ten koncept jakoby fandomu, fanouškovské skupiny, že to je docela jakoby zajímavá věc, jak se v dnešní době, právě v době té ekonomiky, pozornosti toho informačního přesycení vlastně organizujeme na internetu. Co z toho vyplývá pro ty influencery je, že oni už vlastně nejsou jenom jako tím chodícím brandem, chodícím marketingovým kanálem, ale že oni vlastně mnohem víc už začínají plnit funkci toho, že nám z toho informačního přesycení vybírají ten zajímavý obsah, že jsou do jisté míry našimi průvodci po tom internetu, že to jsou tak trochu kurátoři. Takže úspěšní nejenom čeští, ale myslím zase, ten kovy je toho samozřejmě skvělým příkladem, ale globálně úspěšní influenceri, ti, kteří jsou na vzestupu, jsou lidé, kteří se dokáží v tomhle jakoby orientovat a té své specifické cílové skupině z tohohle všeho vybrat to, co jí zajímá, aby my už jsme se nemuseli tím hromadami toho obsahu vlastně jakoby probírat. Zároveň tak, když to evident, ke které se tady furt vracím, je evidentní, že je opravdu důležitou osobou v tomhle oboru. Mluví o tom, že ti influenceri v současné době plní taky funkci takzvaných to, čemu ona říká jako amplifiers, amplifikátorů, takže jsou to lidé, kteří jako z toho nepřeberného množství informací můžou vybrat jednu a tu můžou vlastně nějakým způsobem jako právě amplifikovat a mají tu schopnost jako doručit jí k nějaké specifické cílové skupině, což je třeba velmi podstatné právě v politické komunikaci. Myslím, že to bylo vidět třeba i na těch prezidentských volbách, kde se všichni ty kandidáti snažili nějakým způsobem vyhledávat nějaké lidi, kteří za ně právě dokážou oslovit tu cílovou skupinu. Co z toho vyplývá je, že ta jejich autorita přestává být omezená na to, že nám doporučují rtěnky nebo luxusní auta, ale že se vlastně skutečně dostávají do pozice nějakých těch jakoby opinion leaderů nebo řekněme community leaderů, tedy lidí, kteří mají nějakým způsobem vliv a my je nějakým způsobem vnímáme jako autoritu zdaleka, nejenom ohledně toho, co si kupujeme nebo nekupujeme. Pak tady ty dva pojmy
Což jsou takové pojmy jako selektivní viditelnost, níž komunity, se kterými já teď jako pracuju a nevím, jestli to vlastně nemám ještě pojmenovat nějak jinak. Ale v podstatě i všichni ti jako mladší influenceri, se kterými já se dnes bavím, tak nikdo z nich se nesnaží jako šířit, prostě mít co největší publikum a mít co nejdražší spolupráce, ale všichni vlastně vnímají, že to, co je pro ně důležité v té jejich práci, je prostě vytvoření nějaké komunity, která má nějaký společný zájem, která má třeba nějaký společný cíl. Co z toho vyplývá je, že ty komunity se mnohem častěji začínají přelévat i třeba do toho offline prostředí a že ti influenceri v tom případě i mají třeba mnohem větší šanci tu svoji komunitu k něčemu zmobilizovat, i co se třeba právě i přeleje do toho offline prostředí. Proto jsou začínají být tak důležití právě pro ty politiky. Tak. A tím se teda dostáváme k tomu pojmu té autority. Já už to zkusím nějak shrnout a zkrátit. Proč je to důležité? Shrnující slide. My tady víme, že ti influenceri si budují svoji autoritu na pořád na té prezentaci každodennosti. Autenticita, to už jsme jakoby probrali, to je tam zásadní. Pak je to na nějakém tom, zase ta intimita je jakoby složité slovo, existuje ten koncept takzvané digital intimacy, takže si pod tím jako nepředstavujeme intimitu tvé každodenní komunikaci, ale ten pocit té intimity, které se vytváříme skrz ty takzvané parasociální vztahy, zase nevím, jestli už jste slyšeli někdy výraz parasociální vztahy, protože se poslední dobou hrozně často skloňuje. Vlastně skloňuje se hrozně často v době internetu a té influencerské komunikace a označuje vlastně jakoby vztah, velmi jakoby intenzivní vztah, který se vytváříme k lidem, které ale známe jenom zprostředkovaně a nikdy jsme je neviděli naživo. Co mě na tom konceptu přijde zajímavé, je, že vůbec nesouvisí s internetem, ale je to koncept dvou amerických psychiatrů, kterým oni už v 50. letech tuším pojmenovávali jakoby vztahy, které si lidé vytváří k televizním celebritám. Jenom vlastně ten koncept těch jako parasocial relationships tuhle chvíli zažívá dost takový comeback právě kvůli těm influencerům. Třetím tím důležitým znakem je teda stotožně, zase relatability, hrozně blbě se mi to překládá do češtiny, ale důležité je, že ti influenceri jsou lidé, se kterými se umíme nějakým způsobem stotožnit, jakoby představit si, že oni žijou podobné životy jako my, protože právě máme do jisté míry k ním ten intimní vztah, máme nějakou představu o té jejich každodennosti, víme pravděpodobně, kde bydlí, možná víme, jak to u nich doma vypadá, víme, jestli mají nějaké zvíře, víme, jestli mají sourozence, víme, co nosí na sobě a tak podobně. A pak je tam to, o čem mluvila už ta Teresa Zenft, a to je ta ordinariness, obyčejnost, každodennost, což s tím samozřejmě souvisí, protože právě jsou to ty obyčejní lidé, tak se s nimi dokážeme stotožnit. A proč je tohle důležité? Proč to tady opakuju? Protože když si uvědomíme, že tohle jsou teda nějaké jakoby klíčové věci v té influencerské komunikaci a klíčové věci v tom, jak vnímáme tu autoritu influencerů. A když si to srovnáme, důležité je to v porovnání s jinými typy autorit, které vstupují do veřejného prostoru. Když si to srovnáme s expertními autoritami, akademickými autoritami, s politickými autoritami, nebo třeba s novinářskými autoritami, abych jako vlastně vyjmenovala nějaké skupiny nebo takové jakoby role a autority, které běžně jsme zvyklí v tom veřejném mediálním prostoru vídat, tak ty influenceri tam vlastně přináší opravdu něco úplně nového. Proč si myslím, že je to jakoby důležité? Zase používá se v posledních letech už ten pojem takzvaných jako political influencers, kterým se vlastně i ta akademická literatura snaží nějak zachytit právě tady ten posun toho, že už to nejsou zdaleka jenom ti lidé, kteří tady ty všechny znaky té svojí komunikace používají k tomu, aby nám prodávali nějaký jako produkt, ale jsou to lidé, kteří aktivně do té politické komunikace jakoby vstupují. Ta definice těch politických influencerů není úplně jednoduchá, protože zase záleží na tom, jak si definujete, co je politické a co není, ale to myslím, že taky úplně nemáme tady čas o tom diskutovat. Já tady cituji ještě Becku Lewis, její report, který se jmenuje Alternative Influence. Ona tam vyloženě říká, že političtí influenceri jsou lidé, kteří prodávají ideologii místo produktů. A zajímavé na ní, na tady tom reportu a vlastně na spoustě literatury, která se věnuje právě jako influencerům v politické komunikaci, že v tuhle chvíli, bych si typla, že tak jako 80% těch studií, které máme, se týkají extrémní pravice a třeba té americké alt-right a obecně jako
hodně extrémních částí politického spektra, což není úplně překvapivé, protože třeba ta americká alt-right scéna byla dost jakoby průkopnická v tom, jak právě používali tady ty znaky komunikace na sociálních sítích k tomu, aby si vytvářeli politický vliv a k tomu, aby šířili vlastně třeba tu extrémně pravicovou ideologii. A nevím, jestli to je úplně jakoby dobrý příklad, ale já si dlouhodobě myslím, že jako v Česku politik, který na to první přišel a dokázal tohle vyhmátnout, ne úplně překvapivě. Nebyl to Andrej Babiš, podle mě to byl Tomio Okamura a jeho YouTubeový kanál. A nevím, jestli jste tam někdy viděli, ale ta jako dnes už legendární hláška, napište mi do komentářů. Tak je to samozřejmě vtipný, ale myslím si, že je to fakt jakoby důkaz toho, že právě tady v té části toho politického spektra souvisí to zase s nějakou definicí populismu a tak podobně. V podstatě tady ten typ politických aktérů je v tomhle trochu napřed a vždycky to byly průkopníci. A zároveň mi přijde ještě zajímavý jiný koncept, možná zajímavější než ten koncept těch politických influencerů, koncept takzvaných lifestyle gurus, což je stejnojmenná knížka britské socioložky Stephanie Alice Baker. Ona o tom napsala nejenom tu knížku, několik článků, zase koho to zajímá, tak to rozhodně doporučuju, ta knížka je bezva dobře se čte. A ona se tam vlastně snaží jakoby zachytit takový ten fenomén lidí, kteří se etablují z různé jako wellness kultury a třeba i z nějakého spirituálního prostředí. A jsou to lidi, kteří mají jako velkou sledovanost na sociálních sítích, jsou to lidi, kteří třeba začali na tom, že cvičili jogu na YouTube, ale v tuhle chvíli vlastně jsou velmi aktivní v nějaké jakoby politické komunikaci a zároveň jsou vlastně vyloženě fungují jakoby autority v tom veřejném prostoru, které třeba právě během pandemie docela významně vstupovaly do komunikace o tom, jako co to je nebo není COVID, jestli funguje nebo nefunguje očkování. Tak, já jsem se jenom ještě dala dvě citace z rozhovorů, které já jsem dělala a teď, jo, já to mám dál. Jsem to možná mohla přehodit. Nicméně já jsem začala dělat svůj postdoktorantský výzkumný projekt v roce 2020 v lednu a chtěla jsem se teda, protože jsem už jako měla nějak zmapované ty strategie autenticity, tak jsem se hlavně chtěla zaměřovat na ty ženy, influencerky, jak teda pracují s tím ženstvím a tak podobně. A zajímalo mě to jako v prezentaci toho lifestylu, nicméně v březnu začala pandemie, ten lifestyle tak nějak jako přes něco trošičku vymizel, takže ten můj výzkum nakonec byl vlastně hlavně o tom, jak se právě ty ženy influencerky vyrovnávaly s tou pandemií, jakým způsobem oni komunikovali a vlastně nakonec, což vůbec nebyl můj záměr, ale prostě se to tak stalo, byl ten výzkum docela hodně o konspiračních teoriích a dezinformacích o covidu a o tom, jak se šířili nebo nešířili právě na Instagramu a jakou roli v tom hráli ty influenceri. A tohle jsou vlastně, jenom zase je to anonymizované, jsou to vybrané jakoby dvě odpovědi těch mých respondentek. Tady to oba byly jako ty úvodní rozhovory v roce 2020, kdy oni vlastně jako reflektovali na to, co teda teď mají dělat, když jako jsou zvyklá tam dávat ty cvičím jogu a jdu s dětma na hřiště a piju kafe a jedu na dovolenou a najednou nic z toho vlastně nebylo úplně jako možné. Oni vlastně všechny, se kterými jsem mluvila, nějakým způsobem reflektovali to, že teď mají pocit, že ale přece se nemůžou jakoby k tomu covidu nevyjádřit, protože jsou to lidé, kteří mají tu platformu, protože mají nějaký vliv, takže cítí i nějaký jakoby typ zodpovědnosti. Zajímavé třeba to odpověď té Mají, která ještě říkala, já to vnímám i tak, že já tím, že se živím jako influencerka, tak já třeba teď na to mám čas a já si můžu tady zjišťovat, jak to je s tím očkováním nebo není a prostě je spoustu maminek doma, který se musí starat o děti a nemají na to vůbec čas. Takže přece je to moje zodpovědnost jakoby mít ty informace a poslat ty informace dál. Tak já nevím, jsem takhle blbě přehodila ty slajdy. Já ještě zkusím nějak rychle shrnout, co mi tady z toho výzkumu vyšlo a tu metodologii myslím už pak můžeme asi přeskočit. Ale přemýšlím, jestli se mi to povede rychle shrnout. Tak. Jak jsem říkala, já jsem vlastně nečekala, že ten výzkum se bude týkat tohodle, protože jsem nečekala, že bude ta pandemie, což nečekal samozřejmě asi nikdo, nicméně stalo se. A mně se vlastně jakoby ukázalo, že... Pardon, jste mi na tom dalším slajdu. Tak mně se vlastně jakoby ukázalo, to možná přehodím ty slajdy. Mně se vlastně jakoby ukázalo, že ten Instagram se během toho roku 2020 v podstatě stal prostorem pro docela jakoby vyhrocenou politickou komunikaci, ale zvenku to tak vůbec nevypadalo. Já jsem proto používala ten zajímavý koncept takzvaných třetích prostor, third spaces, což je
koncept Scott Wright, ale zároveň ten koncept takzvaných třetích prostor, myslím, to není third spaces, ale third places, je koncept, který pochází už jako ze sociální geografie, je docela starý a vlastně je to koncept, který popisoval jakoby ty prostory, které nejsou ani veřejné, ani soukromé, ale jsou to ty prostory jakoby mezi tím. A vlastně to používají urbanisté pro popis jako komunitních center a veřejných parků a těch prostor, kde se můžeme nějak jakoby projevovat a zapojovat do diskuze s ostatními lidmi, ale není to jako vymezený nějaký k tomu prostor, jako je třeba nějaký prostor určený pro práci. A ta Scott Wright vlastně pracuje tady s tím, nebo navazuje na ten koncept a říká tomu third spaces, ne places. A říká, že vlastně na tom internetu se tyhle místa vytváří taky, takže ona doslova je charakterizuje jako non-political online spaces where political talk happens. A říká, že jsou charakterizované právě tím, že zvenku vypadají jako neutrální, že jsou relativně přístupné a relativně otevřené. Tak. A to, co vlastně mě z toho vyšlo, je, že ty třetí prostory jsou taky jako velmi výrazně genderově odlišné. A v podstatě to, co já jsem sledovala během té pandemie, je, že spousta těch profilů, těch jako třeba lifestyleových influencerek, nebo nějakých mama influencerek, nebo holek, které třeba cvičily jogu a řešily životní styl, se během té pandemie proměnilo tady v takovýhle třetí prostor, ve kterém se diskutovala ta politika, přestože to zvenku nevypadalo, jako že je to ten prostor pro politickou kaci. Pak jsem ještě pracovala tady s tím konceptem politicization of the domestic, o kterém jsem napsala celý článek, takže pokud mě to někoho zajímalo, tak vlastně možná to tady nemusíme úplně jakoby rozebírat, ale v podstatě jsem se tím snažila popsat, že to, co ta pandemie způsobila v té influencerské komunikaci, je to, že ty běžné každodenní věci, které jsme považovali dříve za jako lifestyleový obsah, typu půjdu nebo nepůjdu nakoupit potraviny, půjdu nebo nepůjdu si hrát s dětmi ven, se v podstatě během té pandemie staly nějakým politickým aktem a staly se něčím, co ty influencerky musely před tím svým publikem obhajovat s odkazem na tu politickou diskuzi. Proč jdu ven, proč jdu do supermarketu, proč to neřeším jinak. To, co je samozřejmě zajímavé, a jestli jste někdo jako sledoval tak trochu tady tu scénu na Instagramu během pandemie, tak jste si toho určitě všimli, je, že oni právě velmi aktivně tady v tom pracovali s tou ženskou identitou a s tím konceptem toho ženství. Já myslím, že nejvíce to jakoby projevilo na těch takzvaných jako ezo a spirituálních influencerkách. Úplně skvělým příkladem by mohla být třeba Helena Houdová, kterou nevím, jestli znáte, ale najděte si její profil a budete vědět, je to bývalá česká mis, ze které se stala spirituální guru. A tak o tomhle už jsem jakoby mluvila. A to, k čemu to vede, je, že vlastně vznikají tady ty prostory, které zvenku vypadají jako lifestyleový profil. A ono na to bylo navázané i spousta jako zajímavých strategií, se kterými ty influencerky pracovaly. Některé z nich třeba tady ty věci vždycky zásadně řešily jenom v Instagram stories, právě protože nechtěli, aby ten jejich profil zvenku vypadal jako, že se tam řeší nějaké očkování, nějaký covid, nějaká politika, protože jim to nepřipadalo bezpečné, protože jim pak chodili jakoby hejty, ale zároveň říkali, když o tom mluvím v těch stories, tak to na tom profilu jakoby nezůstane a zároveň ty moje sledovatelky jakoby ví, že tam si o tom můžeme popovídat. A to, k čemu to samozřejmě vedlo, je, že se tady v těch prostorech, které jako zvenku nebyly úplně snadno kontrolovatelné ani rozpoznatelné, šířila docela nepozorovaně, ale docela rychle velká spousta různých dezinformací a konspiračních teorií, konkrétně které se týkaly toho covidu a úplně nejsilněji to teda bylo vidět na té diskuzi okolo očkování proti covidu. Tak, tím už asi končím. To, co mi ještě v podstatě shrnující slide, to, co mi ještě jakoby tady připadá podstatné, je, že si myslím, že není náhoda, že tady ty třetí prostory byly právě převážně ženské a diskutovali v nich a pohybovali se v nich hlavně ženy, protože to souvisí s tím, co už jsme tady vlastně nakousli předtím, že v těch mainstreamových online prostorech, které jsou určené k politické diskuzi a vypadají tak zvenku, v českém prostředí by to bylo hlavně na Facebooku a na Twitteru, kde se ta politická diskuze otevřeně vede, tak máme zase hromadu výzkumů zahraničních, ale i českých. Třeba můžu určitě doporučit práci mojí kolegyně Lenky Vochocové z Fakulty sociálních věd, která se tomu věnuje, napsala o tom několik zajímavých článků.
Když se ženy pokusí vstupovat do politické komunikace tady v těch prostorech, tak jsou mnohem častěji obětí nějakého hate speeche. Ten hate speech, který na ně směřuje, je mnohem častěji třeba sexualizovaný, mnohem častěji to vede k různým jako výhruškám, znásilněním, smrtí a tak podobně. Myslím si, že i kdo jako sledujete třeba české politiky a političky na sociálních sítích, tak se to řešilo i třeba, že právě ty výrazné české političky tohle mnohem častěji musí řešit než muži politici. Takže ono to samozřejmě vede k tomu, že ty ženy mají potřebu tu politiku řešit, ale nechtějí to dělat v těch prostorech, kde právě je pravděpodobně očekávána tady ta reakce. A proto ji radši řeší tady v těch jako zvenku politicky nevypadajících, ale polouzavřených komunitách, které potom stojí jakoby trochu mimo ten mainstreamový prostor a právě proto se v nich ty konspirační teorie a dezinformace vlastně můžou šířit jako hodně efektivně a skoro nepozorovaně. Lenka Bochocová mimo jiné třeba napsala velmi, ještě se svojí kolegyní Janou Rosenfeldovou, napsala skvělý článek o tom, jak se o politice diskutuje na Mimi Bazaru, který hrozně doporučuju, taky používá ten koncept těch třetích prostor a myslím si, že je to hrozně zajímavý článek o jako tématu, o kterém bychom měli mluvit víc, než o něm mluvíme. Tak, to už by asi stačilo. Takže já bych to v podstatě jenom chtěla jakoby shrnout, což je takový bod, ve kterém jsem teď, se kterým teď jakoby pracuju. Jaká je teda autorita influencerů v tom současném komunikačním prostředí? A já už jsem to v podstatě všechno řekla, takže můžeme k ním přistupovat jako k nějakým těm amplifikátorům toho obsahu, což je přesně to, co se třeba dělo během té pandemie na tom Instagramu v těch třetích prostorách. Že jako nějaký typ specifického sdělení se tam jakoby, a mohlo to být sdělení třeba typu, hele, očkování může poškodit vaše děti, tak je to přesně ten příklad toho, kdy se tady tam to sdělení mohlo jakoby amplifikovat a v té uzavřené komunitě v podstatě tu komunitu jakoby ovládnout. Zároveň se influenceri mnohem častěji staví do role, a my je tak vnímáme, těch kurátorů, kteří pro nás toho informačního zahlcení vybírají to podstatné a proto je sledujeme. Zase třeba ten profil Sem v obraze mi přijde úplně skvělým jakoby příkladem tady té kurátorské práce. Zároveň tohle všechno podporuje nějaký, podle mě docela jako radikálně nový typ autority v tom veřejném prostoru. Zatím mi přijde pro popis té autority vlastně ten koncept těch lifestyle gurus možná úplně jakoby nejvýstižnější právě, protože on popisuje, že tady ta autorita stojí v podstatě v opozici vůči všem těm tradičním autoritám, na který jsme zvyklí. Právě protože je založená na té každodennosti, na té žité zkušenosti. Spousta těch influencerek třeba během té pandemie právě upozorňovala na to, jako ty doktoři v těch laboratořích a ty politici prostě v těch svých kancelářích nejsou ty lidi, kteří budou s váma žít tu každodennost během té pandemie. To nejsou ty lidi, na který to jako nejvíc dopadne, třeba ty protipandemické opatření. Ale já jsem to zažila a já o tom můžu mluvit a to mi vlastně dodává i jako jednak tu motivaci a jednak i tu autoritu o tom mluvit. A myslím si, že tohle je fakt vlastně jako hrozně zajímavý princip a zajímavý prvek. A zároveň si myslím, že třeba i v té prezidentské kampani, ale jako ve spoustě politické komunikace dneska se ukazuje a třeba v tím, jak se snažíme nějak jako práce s tím fenoménem těch dezinformací, tak se ukazuje, že je to něco, na co nejsme zvyklí a s čím vlastně neumíme pracovat, s něčím, že se ta autorita může vytvořit tady tím způsobem a že může být vlastně úplně reálná a že skutečně ti lidé mohou mít velký vliv na další velké skupiny lidí. Takže proto ještě ten poslední koncept těch community leaders, protože si myslím, že je zároveň ještě důležité se teda na ty influencery dívat jako na někoho, kdo si okolo sebe, kdo už se nesnaží jako oslovit všechny a všechno a prodat jim co nejvíc věcí, ale jsou to lidé, kteří si aktivně vytváří nějakou tu komunitu, se kterou sdílí ten světonázor, sdílí s ní ty svoje zájmy a pro tady tu komunitu oni jsou vlastně tou důležitou osobou. Ty členové té komunity k ním mají nějaký jako specifický druh toho parasociálního vztahu. Já bych to tímhle možná ukončila, jednak protože už nemůžu. A jednak protože máme 20 minut do konce, je to tak? Tak já bych možná ráda vám přinechala prostor na nějakou diskuzi. A přeskočím ty slajdy o té metodologii, protože si myslím, že pro vás nejsou nějak důležitý. A mám tady potom ještě teda všechno tu literaturu, kterou jsem citovala, včetně na posledním slajdu těch mých vlastních článků, takže jestli to někoho zajímá, tak vám to třeba potom můžu poslat. A teď budu ráda, když se na něco zeptáte.